OK, takže čus, já vás vítám na našeho videa. Dneska tady mám další díl ze série Kon Aqua. Nicméně bude to na principu Kon Aqua, akorát to bude ze hry a bude to vlastně jiná série, takže nevím, co tady plácám. Nicméně na začátek, až najdu svůj test, který nevím, kam jsem dal, když jsem vám ho tady před chvilkou ukazoval v prvním videu. No a na začátek bych se chtěl omluvit, pokud budu mít trošku horší hlas, což určitě mám. Nicméně zároveň mě to motivovalo, vzhledem k tomu, že se tady nudím doma, natočit tohle video. Já jsem tu hru kupoval už 14 dnů naspátek, prakticky, nebo ne 14 dnů, prakticky, když vyšla ta hra. V některém ze streamů jsem vám to dokonce i sliboval, že ji koupím, až vyjde. A chci se omluvit za ten můj hlas. Bohužel tady mám svůj pozitivní covid test, takže budu možná trošku chraptit, ale to nic nemění na tom, že si můžu zahrát tuto hru. Já jsem se tady na tu hru docela dost těšil. Měla by to být dosti zajímavá hra, když vidím ty akvárka, tak to nevypadá vůbec špatně. Na začátek se podíváme tady na nějaký parametry. Každopádně potřebujeme rozlišení nastavit takový, který má můj monitor. Kvalitu necháme na ultra, uvidíme, jak to bude náročný. Dáme teda tady toto a zkusíme si vzít tohleto. Já teda pořádně se v této hře nevyznám. Takže já mám dokončit tuto misi, potřebuju kameny, který můžu najít v obchodě. A mám dokončit objednávku, když bude hotová. Nejsem Angličan, to nebudu vám předkládat. Každopádně suma sumárum, co já tady potřebuju najít, jsou kameny v obchodě, čili já si vezmu tyhle cty. A teď se tady v tom vyznat, tamhle to je napsané, takže já můžu takhle rotovat. Jo, tak to vypadá hodně dobře. Takže evidentně klávesnici ale budu potřebovat, já to tady mám udělané, takže tady mám hlavně MacBook na stole. Jdeme na to, už jsem se pomalečku rozkoukal, ještě tady musím uvolnit nepořádek z karantény. Čili ten kámen je prostě určitě evidentně nějak velký. Mně se tam líbí, koukám, že tady máme i pH je vidět. Takže tady evidentně budou i hrátky s CO2. Takže takhle přitahuju. Teď jsem omylem ten kámen položil. A takhle hejbu. Jo, takhle jsem už byl na to akvárium, i takhle, to je dobrý. Dobrý, to už mi stačí, ale. Nebo já jich musím mít víc těch kamenů. Removed, aha. Jo, takhle, takže jinak. Já můžu použít různý kameny, jo. Takže kameny, kde mám tady hvězdičku už. Někdy by tady měl být můj level evidentně, když na to tak koukám. Jo, a mám omezený budget, koukám taky. Takže já si zkusím vzít tenhle ten kámen. A to jsou prostě ty kameny, mají evidentně nějakou pevnou velikost. Který kámen jsem měl předtím? To byl tenhle. Ne. Tenhle bych tam dal. To nebude vůbec špatná hra, jak na to já koukám. A můžu já ten shooter otočit? Já bych ho potřeboval totiž otočit, ten kámen. To mi tady někdo informaci nedal. Move. Dobře, to mě teďka úplně netrápí. Jo. Kliknu takhle pravým tlačítkem. Co je toto? Jo, už to vidím, ten kámen můžu natáčet pravým tlačítkem, takže takhle si ho natočíme. Já bych zkusil udělat, když už tady teďka to takhle vidím, vlevo takovýhle údolí, když bych teďka vzal, jestli ten kámen nejde vzít úplně stejný, což asi pochybuju. Já bych zkusil vzít, tohle to bude ale hodně hezký. No tohle bude taky zajímavý, na to jsem fakt zvědavý. Zkusil bych vzít třeba tenhle kámen a zkusil bych tady vytvořit takový údolí. Já teda teďka zkusím si vzít tuhle tu ruku. Začal bych teda tím, že já tady mám teda požadavky, já potřebuji mít jenom jeden. No tak mi to akvárko bude na nějaký jako hezký, ne, když už. Any decorations. Ale ne, decorations ne.
Ale no tak, to mi nedělejte, ještě takovýhle děsivý výběr, no tak, no to tam nemůžu dát. Je to je secondary. Hele, dáme to tam někam, aby jsme splnili tu misi rádoby, tohle to každopádně můžu vymazat. Já bych se chtěl dostat do nějaký jako fáze, kdy si budu moct založit svoje akvárium, o tom jde. Já teda teďka zkusím udělat nějaký rozumný návrh, který nebude vypadat úplně strašně. Čili se vezmu kámen, jo, mám tady i dříví. Co tam ani být nemusí, kolik to stojí, no tak to ne. Ne, to ne, já fakt potřebuji teďka, to je taky blbost, to nebudem dělat. Dáme tam teda, necháme tam takhle kámen. Já to teda fakt teďka udám na začátek, nějak jako základně to tam naházím. On to teďka asi úplně nikdo řešit nebude. A uvidíme, co tam bude jakoby dál za možnosti v téhletý hře. O to mi docela jde, takže já si vezmu rostlinky, vezmu si Anubias. A zkusím ho dát, no Anubias zrovna substrátu úplně ne. Parvula, to bych vzal, dáme tam Eleocharis normálně. A dám ji třeba sem, tak. Takže takhle bych to udělal a prostě tam koupíme nějakou nejlevnější rybku. Tyhle ty rybky jsem člověk chtěl vyzkoušet, to je nějaký ten gavůnek, nebo něco takovýho, nemyslím. Jako v realitě, myslím, ne ve hře, co je tohle, to pro boha. Co tady mimochodem máme za ryby? To je tetra černá, to poznám, dokonce to umím přeložit v angličtině, to je pancérník. To je, tu známe, to je ta červená ocasa. A angelfish. A máme ho odemčenýho dokonce. No, to bude dobrý. Máme tady, koukám, kde tady je čichavec. Další čichavec, možná čichavec zakrslej, nevím, neonka klasická, nevím teda proč jsou zamčený. Hele, máme tady dokonce i diskuze jako terčovce. To nebude špatný. Jo, filtry, mám tady teda zatím jenom interní, tady máme koukám Eheim. Heater stopítko. PH booster, no. Je to takový jako, možná i trošku nereálně, co se týče akvaristiky, že to bude spíš jako... Že to bude spíš jako, když vidím, já jsem čekal, že to bude fakt jako udělaný jako akvaristika, jako že to bude opravdu aquascaping, že to mají fakt dotažený, že to dělal někdo, kdo se tomu jakoby rozumí, a když koukám na ty filtry nebo na ty pH booster, i když asi tam nebudu se úplně dělat CO2, ale vzhledem k tomu, že to tady je takhle udělaný, tak tam možná nějaký hrátky, co se týče rostlin, být pH můžou, jo, tady to je pH, tady už je vidět, že Ludwiga repens až 7-8, to je strašně málo CO2, nevím, uvidíme každopádně, jak to bude fungovat, teďka potřebuji koupit dvě ryby. Dáme tam, ne, to nemůžu, to mi trhá oči, dáme tam dle si dvě rybky, jedna rybka, druhá rybka, tak. Takže já to mám splněný, dám finish. A teďka jsem získal nějaký body. A mám tady nový odemčený objekty. Takže nějaký filtry, kameny, rybky a tak podobně. Jdeme teda do kanceláře, nebo office, nebo co to tady máme. Co my nicméně chceme, je My Aquariums a dáme Create. Já můžu buď realistický, Fish and Plants Can Die, jasný. Takže já tady řeším realistickou simulaci vlastně, kdy je to pro mě jako výzva, ryby a rostlinky můžou umřít, kvalita vody, může být samozřejmě zhoršená, pokud nebudu aktivní ve hře. Nebo si můžu vytvořit své vysněné akvárium bez starostí jako o péči. Nemůžou umřít rybky ani rostlinky a nemůže být nikdy jako špinavá voda. My si dáme to realistik, bych řekl. A tady už si můžeme vybrat. Nebo i když nemám si dát spíš tohle, to druhý. On if you need a break. Jo, tohle je dobrý, dáme si vacation mod a dáme si realistic. Dal by jsem si big aquarium, to by mě bavilo. 170 litrů, já bych chtěl ještě větší. Tohle to bude možná nejjednodušší. 170 litrů, nejde to nějak přepsat, nejde. Největší nádrž, co můžu udělat, je tohleto, ale to jsem úplně nechce, to je blbej tvar. Buď tohle bych dal, nebo tohle. Nebo je pro skaláde ideální. Já bych dal tohleto, no když to je strašně nízký. Tohle bude možná lepší. Dáme si kongošt. A dáme create.
Jo, to už je značně větší nádrž, než jsme měli předtím, ale já evidentně mám svoje peníze pořád, nebo ne? Co je toto? Já pravděpodobně teďka nemám žádný budget, což by pro mě bylo možná úplně ideální. A mám tady odemčený úplně všechno. Je to tak? Utilities. Co je toto? Black Silicon, což je. Jako, mě to akvárko může potom prosakovat, nebo k čemu tam ten silikon je? Transparent. Ovšem, no to je hezké, ten transparentní silikon, ten neprůhledný. Ale už tam to tady začíná rozjíždět ta hra, počkat. Teď jsem to ale nastavil samozřejmě špatně. Tam evidentně už to nejde pak light cover. To je dobrý. Plastic cover, wood cover. To je jak mám já. A dej tam teďka přidat ještě to světlo. Ne, to tam nepřidám už bohužel. Takže buď světlo nebo dekl dřevěný, jako mám já, což asi úplně nepůjde. Clear glass. Teďka popravdě ani nevím, co jsem udělal. To počítám jako je Optivite Basic Glass. Jo, je to vidět. Dáme toto. A dáme tedy tohle světlo a nastavíme si tam nějakou rozumnou barvu. Dal bych tu bílou klasickou, mi si tenhle odstín vložně nelíbí, dal bych klasickou bílou. Už to začíná aspoň krapítek vypadat. Já bych teďka chtěl ideálně nastavit nějaký substrát. Jo. Takže my si můžeme dát buď nějaký strakatý, což úplně nechcem. Klasický písek, nějaký štěrk, nebo takovejhle. Buď si můžeme dát tmavý, nebo ten hnědej. Teď mi hnojí akvárko, jo, to je zvláštní. Ale já bych. Máme víc akvárek, jako já bych teďka zkusil udělat schválně 112 typově. Jo, jak já bych zkusil schválně udělat 112, co nejvíc, aby se to podobalo. Takže já bych dal takhle. A teďka bych si chtěl nějak. Já možná už chápu ten princip. Jo. Takže já bych všude přidal substrát. Ono, když nad tím tak uvažuju, ono tahle hra, ono to teda není zadarmo ta hra, ale ono to možná ani nebude špatný na to, jako si vytvořit nějaký návrh nádrže. Já jsem 112 zamýšlel původně trošku jinak, než tady teďka možná, nebo já ji budu možná dělat tak, jak jsem ji zamýšlel, jako jo, když to tak vidím. Já jsem původně zamýšlel, že bych udělal takhle jakoby dva výklenky. Vy, co jste viděli to první video, jak to možná víte. Takovýhle jakoby dva výstupky na krajích vzadu v koutě jsem jako původně zamýšlel, že by bylo. Ale já ji teda zkusím udělat spíš tak, jak byla. Budu se teda o tom aspoň snažit. Ono tady bude opravdu složitý, koukám udělat rovný povrch. Naštěstí to tady jde i snižovat. Zatím to vypadá spíš jak měsíc, než jako akvárium. Já doufám, že vás neunudím, já moc neumím komentovat hry, takže to bude možná pro některý nudný, ale pokusím se to udělat. Jo, funguje to tak, jak jsem si myslel. Pokusím se to udělat, tady jde doladěvat detaily, takhle už to chápu. Pokusím se to udělat co nejzábavnější, přeci jenom znáte mě, já jsem nikdy žádný hry nenatáčel, tak snad to bude aspoň krapíte koukatelný, já doufám, že jo. Když tak můžete napsat, co zlepšit, ale ono to bude asi takový nudnější, ale jde mi o ten princip, abych vám ukázal tu hru. Normálně by jsem hry v životě nenatáčel, ale mě šlo o to, aby jsem vám ukázal tuhle tu hru, protože pro některý si myslím, může být fakt jako dost dobrá. Nebo pokud chcete zakládat akvárium a nevíte, jak se vytvořit návrh, tak to taky může být dost dobrý. A takhle na začátek zatím ta hra nevypadá jako vůbec špatně, musím říct. Jo? Čekal jsem to možná krapítek i horší. Nevím, kolik to stálo, stálo to teďka, to bylo v akci, mě to pimplo do e-mailu ze Steamu. Myslím, že jsem jí kupoval něco v akci, myslím, že stála snad 170 nebo 180 korun, normálně stojí něco přes 200, jo, takže zase nic tak strašného to není. Takže substrát máme. Teďka hardscape. Hardscape ve 112 jsou Red Lava Rock, jestli tam něco takového je, což asi úplně nebude. Já si říkám vždycky, když dělám nějaký návrh nádrže, ať už je to třeba Scape It Io nebo něco takového, nějakou představivost, jako, takže no, teďka to úplně není dobrý, protože já nevím, jak ty kameny zvětšit. Já jsem fláknu dva a dostal jsem takový nápad. Ne, tak to úplně nebude fungovat. Takže musím najít ty kameny nějaký dva větší. No, to taky není dobrý kámen. To taky není dobrý kámen.
To už vůbec není dobrý kámen. No, jak ty kameny zvětšit? To musí jít přece, neříkejte mi, že to nejde. Dobře, tak tohle to asi úplně, jo, udělám se tady leze, tak to asi úplně nepůjdou tyhle ty dva kameny. Zkusím nějaký větší tam dát, nebo se můžeme dát cokoliv. No. Já každopádně zpátky k myšlence, říkám, že vždycky důležitý si udržet nějakou představivost. Použili černý kameny, můžu si to domyslet, řeknu si jako, že to jsou červený kameny, je to ve finále úplně jedno. Já bych tam zkusil dát třeba tenhle kámen, i když ten je zase moc velký už. Tenhle kámen, to bych řekl, že je tak optimální jako je 112. Tak. Teďka si je natočím tak nějak rozumně. Tenhle bych dal takhle doprava, tenhle ten bych dal takhle doleva. To by něco jako je 112, bych řekl. Tak. To už docela sedí. Teďka by to chtělo nějakou dekoraci, jako mám já ve 112. Což bude možná krapítek trošku složitější a budu muset možná použít něco jiného, než je dekorace, budu muset třeba použít kámen. Nicméně ty dekorace, co tady jsou opravdu jako bídný. Jo, pokud je to něco jako aquascaping, já bych očekával, když už nějaký dekorace, tak spíš nějaký ty jeskyně, jako mám já, nebo něco takového, jo. Podle toho se mi nezdá úplně ideální do normálního akvárka. Máme tady i kořeny. Hele, já bych zkusil použít něco tady z těch kamenů. Myslím si, že tohle bude přesně to, co já potřebuju. To je přesně ono. Natočil bych to takhle. Vypadá to přesně jak ta jeskyně. Já bych řekl, že takhle máme jako hrubý hardscape udělaný dost dobře. Myslím si, že nebude problém. Teď bych teda zkusil rostlinky. Těch tady není moc. Bude to docela blbý, to je rotala valiči, jo, to jsem si myslel, podle toho, jak to vypadá. Ludwiga Repens, hele, budeme mít představivost. Co my uděláme, že nejprve vezmeme Anubiasy a potřebujeme zjistit, jak je dát na dekoraci, jestli to vůbec jde. Já se totiž obávám, že to nejde dát na dekorace, takže zkusím dát takhle aspoň do prostředka. A ono to bude jakž tak vypadat, to není špatný, to není špatný. Tady uděláme to samý, dáme je takhle. Bohužel nahoru na dekoraci to nepřipnu, ta hra je fakt jako čerstvě nová, takže možná budou opravdu nějaký ještě upgradey či něco podobného. On vývoj této hry nějakou chvíli trval, jo, já už jsem vám říkal, že to bylo, já nevím, to byl stream před půl rokem možná, jo, co jsem vám říkal, že by jsem tu hru chtěl koupit. Nicméně ty rostlinky já bych potřeboval fakt zvětšit, nicméně já se obávám, že ty rostliny porostou. Protože jste takhle realistická hra, tak tady rostliny musí růst. Neříkejte mi, že ne, nebo já je budu nějak zastříhávat, ta hra vypadá opravdu realisticky. Takže to uděláme tak, jak je to ve 112, nebo jak to minimálně do nedávna bylo. Nasázíme tady rostlinky, teda sázení je dost jako jednodušší než v realitě. Já bych sem takhle teda nasázel co nejvíc těch rotal. Jak je to prostě v reálu ve 112, nebo minimálně jak to bylo v reálu ještě do nedávna, než jsem se na to vykašlal. Protože budu prodávat 112. Tak. Takže takhle. No a jsem viděl rotaly makrandy. Tak jak je to vlastně nějaký v reálu. To vypadá dost dobře. A jestli to fakt bude růst, tak to bude ještě ještí. Tak. No a teďka něco. To je EGR 1. Jo. A jde to dobře poznat, jo. Hele, polysperma tu bych taky poznal. Tu jsem měl taky v 66. Nevím, proč se mi teda takhle seká ten náhled. Ale to nějak přežijete teďka, ono stejně tady do toho jenom kecám, nehejbu se. Hlavně, aby se nesekalo to video, to by mě naštvalo hodně. Mohlo to vypadat, že se právě zrovna seká to video. Hele, tváří se to relativně v pohodě, já budu doufat, že to tak i zůstane. Minimálně můj náhled vypadá dost plynule, jo, tak uvidíme, jak to bude vypadat, když tak to do příště trošku potuním. Nicméně teďka bych to chtěl dodělat. To znamená, že potřebujeme nějaký rostlinky, které jsou podobné tomu keři, který tam mám vzadu ve 112. To bych řekl, že by mohlo být, co tady máme na výběr. To by mohlo být ten keř, tomu by se mohlo podobat buď ta denza. A no i když je to stonkovka, no není to vyloženě ten keř, tohle co nevyroste tak nahoru, to je jasný. Buď tohle z toho by se tomu mohlo podobat, já nevím, jak se to pořádně vyslovuje, nebo tohle, abych tam asi zkusila tohle, nebo tohle z toho. Jsem taky měl už tohle tu rostlinku, zadá už jich měl fakt jako hodně.
Já bych tam dal asi tohleto. No a to samý je to v tomhletom koutě, nebo minimálně to tam ještě donedávna bylo, to už tam teďka hodně dlouho není. Tak, to by bylo. No a teďka jsem tady měl nějaký ty lobélie vepředu. To bych chtěl najít podobnou rostlinku. Teďka tam jsou vlastně kryptokoríny, takový maličky, jak se jmenují vůbec, ale těm se podobá buď tohle nebo tohle. Spíš tohle to, je to strašně velký, jak to se jim nepodobá vůbec. Tak jako třeba menší nějakou rostlinku. Ono jestli ty rostlinky dostal, kdo to reálně vyrostl, co jsem tam před chvilkou měl. Nebo můžeme na toto. Jo, to bych dal. Hele, uděláme to aspoň trošku, ať to sedí. Nebo to můžeme udělat aspoň, aby to jako nějak v okrajově sedělo. Ale ve výsledku si to udělat tak, jak chcem. Já bych tam dal teďka tu... Chtěl by to nějakou kobercovku, jo, to co tady mám. Vlastně, nebo co jsem tady měl. Buď můžeme tohle to protáhnout, to je varianta číslo jedna, nebo tam můžeme dát takhle... To bude strašně... Já tam dával co, tohle nebo tohle? Je to můžu dát i na hladinu, jak to rostlinko, tak to je dobrý. To si nějaký dáme. To je hezký. Takhle si dáme nějaký plovoučky. No a na zem bych teda fláknul taky tohleto, no, co jino mi schází. Hele, uvidíme, jak to bude vypadat, já vlastně ani nevím, jak ta hra funguje. To zjistíme až časem za pochodu. Nicméně, co takhle můžu říct, z chvíle, nějaký pozitiva. Dobře se s tím docela pracuje. Není to nic špatného, čekal jsem to možná krapítek lepší, to ne, že ne, ale co mě docela zabolelo, je ten počet těch rostlinek, to se mi úplně nelíbí. Jestli to teďka nezachrání ten vývoj té hry, tak to podle mě není žádný zázrak, ta hra, jo. Chce to opravdu teďka, aby to zachránil nějak ten vývoj té hry. Ten pečer, jasný. Hele, já bych tam teďka teda fláknul nějaký filtr, nějaký topítko a podobně, jestli to teda funguje takhle. Takže topítko bych dal takhle do kouta. A filtr hold musíme použít nějaký takovýhle, tak bych dal tenhle ten. Teda, ale já ho chci dát normálně na zadní stranu. Tak. Dobrý, takhle bych řekl, že to je v pohodě. No a teďka si jdeme dát skalárky. A uvidíme, co to bude dělat. Takže já bych dal jednu skalárku, druhou, třetí, čtvrtou. Tak a k tomu, aby to bylo jako místo 12, bych dal, ne to ne, bych dal dvě ramirezky. Jsou to ramirezky tohleto nebo ne? Já nevím, vypadá to jako ramirezka, vypadá asi jo. Nevím, asi pojďme, tam nejsou ještě někde jinde ty ramirezky. Ne, tohleto je ramirezka. Tohleto je ono. Tak. Dáme dvě. To je super. No a kdyby to mělo být fakt jako úplně reálný, tak by to chtělo nějaký něco na dno. Takže bychom dali, jaký dáme pancerníky. Ježíš, perlový dány jsou taky pěkný. Já bych dal tyto pancerníky a dal bych 1, 2, 3, 4, 5. Já doufám, že budou jezdit reálně pod ně, jo. Tak. No a dal bych ještě... Favorites, ne, utilities, fees, koupíme si krmivo, mid-size fish, smaller fish, dáme toto. Tak. A transparent, no máme, regulátor. A dal bych pH. Tak. Takhle bych zredukoval pH na 6,5. Nevím, proč mi to pítko jde takhle pomalu. Ne, mě nezajímá nějaký parametry pro ramirezky, mě zajímá to topítko, proč to netopí. Dal bych teplotu 26 bych nastavil, tak. Ať si topítko trošku potopí. Teď to vypadá, jsou všechny rybky spokojený, co tady píšu o skaláře. 6,2, jim se nelíbí to pH, tak snížíme ještě trošku pH, když to tady nevadí. To už jsem moc na tyhle, to jsem přesně věděl. Tak jsou to dohajecí chlidy, tak co byste chtěli, dáme takhle 6,5, to je nějaká ideální teplota, bych řekl.
teda teplota nějaký ideální pH. Hele, řekl bych, že takhle to není špatný. Teďka co to bude dělat to akvárium, to mě zajímá. Teďka je to relativně jako kompletně založený. Jo, to je teda jako jedna věc. Já bych se teďka potřeba vrátit do nějakého menu. Jo, to je věc další. Back to the menu, jasný. A tady už mám své akvárium. Takže tady já bych to dneska ukončil. Stejně už toho začíná mít ten počítač plný kecky. Máme tady založený své akvárium, můžeme se na to kouknout, když dáme play. Tak vidíme, máme tady naše akvárium se skalárkama. Nevím, co se jim nelíbí ta teplota. 27, oni by chtěli ještě víc, tak dáme 27, teda jsou spokojený, tak. To zase nebude líbit těm pancerníkům, to by bylo prostě jasný. Hele, nic lepšího si nevyberu, bohužel. Takhle bych to nechal, oni jsou všichni spokojení. Relativně, já si myslím, že na 27 stupních a 6,5 pH budou docela relativně dobře fungovat. Vrátíme se do menu. Já si zhodnotím nějak tu hru. Rozhodně bude nějaký další díl, nějaký další vytváření nádrží, protože si myslím, že takhle to nevypadá vůbec špatně, to akvárko. Chtěl bych zároveň říct, že se těším na další vývoj této hry. Krátký zhodnocení, za mě ta hra je docela dost povedená, já nemám jediný problém. Krásně se tam dá nastavit ten substrát, to se mi líbí. Pracovat s rostlinkama se dá relativně taky dobře a líbí se mi, že to je opravdu udělaný reálně. Nicméně, co je Nightmare, by mě zajímalo. Jo, to je taky pěkný. A dá se tam opravdu reálně s tím dobře pracovat, nicméně má to ještě své mouchy, je tam málo rostlin, málo hardscapeu. A pokud se to bude vyvíjet stejně jako Scape It IO třeba, kde nabíhaly ty rostlinky opravdu jako hodně rychle, tak to bude super hra si myslím a bude to čím dál tím lepší. Tady máme nějaký ty, koukám, to dělají nějaký Poláci. Hele, za mě ta hra je fakt super. Zatím můžu říct, že jsem naprosto spokojený. Těch 160 Kč bych řekl, že možná za to i stojí a pokud si chcete navrhnout nějakou svoji nádrž, tak to není vůbec špatný. Nicméně pro dnešek je to vše, se mějte hezky a zatím... Zatím čus.